Takže dobrý den, zdravím vás z GamesBubbles.cz nebo Free Games, taky jak jsem si teď vymyslel další jméno. A dneska bych vám pustil top 10 nejlepších písniček, který se líbí na mě. Nevím, pokud se budou líbit vám, ale snad doufám. Všechny ty názvy těch písniček vám dám do popisku videa, takže můžeme začít s první. Tu byste snad všichni měli znát. Been lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality, making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Let's go. Anyway, he never really talks much, never concerned with status, but still even if starstruck, humble through rap. Teď devátá písnička. Daniel Davis, Knock It Out. Tu pustím celou, protože ta je, tu jsem chtěl dát jako první, ale... As we proceed. Já se omlouvám, ale to natáčení to trochu zpomaluje. Teď dvě mám tady na ploše, takže tohle určitě všichni znáte. Once upon a young year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. Tu jste znali a teď další. Tuhle určitě poznáváte z filmu 22 Jump Street. Na ten film se koukněte, je to úplně dobrý. 22 Jump Street. Máme ten film. Další. Tak jdeme na
na další písničku a ta se... Počkat, jakže se jmenuje ta... Jo, počkat. Tady to... Já se omlám za tu rychlost internetu, ale ten... No... To natáčení to prostě trochu zpomaluje. Dobře, točím na jednu. Tu. Tady. Říkal 10, určitě top 10, ale je jich top 5, takže tohle je top 5. No a já myslím jako, že by to mohlo jako stačit, takže vám děkuji, že jste se koukli na tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte like, pokud se vám líbilo moc, tak můžete dát odběr a pokud se vám nelíbilo, tak můžete dát dislike. Mně by to bylo jedno. Takže vás zdraví Free Games neboli Games Bubbles a těšte se u dalších videí, let's play, vlogů, challenge a tedy. Takže ahoj!